Proč letadla padají? No, já si myslím podle statistiky, že letadla padají většinou pro chybu lidí. A je to většinou teda chyba posádek, který něco zmořil. Třeba poslední případ té turecké posádky, to bylo jasný. Jasná věc, že jako letadlo, který měl vyřazený rádiový škoměr a sedalo na autopilota, což přímo předpisy zakazují, tak to prostě byla jejich chyba, že to proštípali a bohužel teda já bych se tureckým aerolíním nesvěřil, aby tak pravdu, že doufám, že mě nebudu zahrát. No, jaký je vlastně tvůj nejhorší letecký zážitek? No, já nevím, jestli jako, že jsem v tom letadle seděl, nebo jestli... No, to asi bylo, že jsem s Jirkou Pusty, známým leteckým akrobatem, jsem dělal mechanika ještě na dvoustovkách a letěli jsme spolu do Štenberka. A já nevím, jestli znáte někdo to letiště, to je mezi kopcema a byla daleko kolbno, mlha, byla takový to vsychávo hnusný počasí. Ale protože se tam letělo pro nějakou zasloužilou soudružku, tak jsem to dostal za úplně tam musím sednout. A teď jsme letěli a já teda neviděl vůbec nic, já jsem viděl akorát, jak kolem nějaká mlha, kdy ta dvoustovka letěla jako 180 km za hodinu. A jako on říkal, tady letiště, tam jsi si jistý? A jo, tady, jsme v ose. Tam bych řekl, že dvoustovka ILS neměla tady nic, že tam jak to můžeš vědět, určitě jsme. A jako opravdu jsem se bál. A teď jsem koukal jako kolem těch nádrží, jak to má na konci přijde ty karty. Tady na to vidí ty větra, byla už jsme tady. No a podrobně nám to vytáhl chlapky a dosled, jak věděl, že to letiště tam je, nevím, a to jsem se fakt bál. Ale jinak jako letadla, ve kterém bych se bál, tak to jsou ruský nákladní mašiny, to teda ty musí mít 10 pánů bohu, že to ještě nespadlo, jo, no, oni občas spadnou, ale jako, že nespadli v Praze, to je opravdu klika, protože to, co se vítá na šrot, takový ty HN-12, který stály někde po vyřazení od armády 15 let v poli a nikdo se o to nestaral, nikdo to nekonzervoval a potom na to nalepili nějakou samolepku, že to je nějaká jako kargo společnost, do toho bych nevěděl.